Má být zase nějaká provokace? Těhotná? V 16 letech? To není... To ani fyzicky není možný. No, tak asi jo. Kdo ti to udělal? Takový jeden kluk. Naše nejmladší dcera je těhotná s takovým nějakým klukem. Jak se jmenuje? A nevím. To si ze mě děláš srandu? Ne, potkali jsme se v létě na festiáku. To jste se ale museli asi potkat jako nějak tak jako hodně, ne?